Se hej, čou lidi, jak se máte, zdraví vás, 6 liter, máme tady další video, tentokrát spíš půjde pro takovou aktualizaci pro vás, abyste věděli, co se bude dít, nebo respektive co chystám. Slíbil jsem vám, že bych vám rád přinesl nějaký rozhovory, ať už s holičema, nebo s lidma prostě, kteří jenom dělají rádi svoji profesi, aby vám k tomu řekli něco i ze svýho úhlu pohledu. Mě tohle to láká už dlouhou dobu, dlouho se na to těším, akorát nejdřív jsem měl problémy s mikrofonem, pak jsem měl problémy prostě s pozadím, se světlem a blablabla. Teďko jsem to dal celý dohromady a je to vlastně taková aktualizace teďka pro vás, abyste věděli, jak to bude vypadat. Já se na to moc těším, chtěl bych pro vás dělat rozhovory jak s holičema, který začínají, tak s holičema, který jsou profíkové. Myslím si, že tohleto téma můžeme jako obsáhnout. Úplně je tam obrovská spousta věcí, o kterých se dá mluvit. Zároveň jsem chtěl poprosit všechny z vás, který na tohleto koukáte a rádi byste vlastně něco řekli o své profesi, ať už to je holičství, nebo můžete být doktor, nebo můžete být obráběč, jakoby by kdokoliv, je to úplně, úplně jedno. Moc by mě zajímalo vlastně váš úhel pohledu na vaší práci, co se vám na ní líbí, co se vám na ní nelíbí. Takže kdybyste měli pocit, že byste o tom rádi něco řekli, tak mi napište na můj Instagram six.litre a rád vás tady uvidím. Je pro mě jenom důležitý, abyste vlastně napsali, protože vás neznám, tak je pro mě důležitý, abyste mi napsali, jakou profesi děláte vlastně, a nějaký jako okolní věci, jo? třeba plásnu budu truhlář, tak napíšu, jsem truhlář a dělám třeba nejvíc stoly nebo jo, něco v tomto smyslu, nebo jsem obráběč a plácnu teďka, nevím, co dělá obráběč, třeba nějaký 3D návrhy něčeho, abych měl plus minus něco v hlavě, o čem bychom si tady mohli povídat, na co bych mohl vytvořit uh, vlastně nějakou osnovu, plus minus podle který pojedeme. Jo. Jde mi o to, aby to byl rozhovor na pohodu, dáme si tady kavčo, chvilku prostě pokecáme, užijeme si spolu nějaký strávený čas. I já vás jako hrozně rád poznám, protože vlastně 90% lidí, který na ty videa koukají, tak já třeba jako vůbec osobně neznám. Jo? A zajímal by mě třeba na to i váš pohled, jak se vám třeba ty videa líbí, co byste na nich změnili, můžete mi dát klidně feedback, na, vlastně na to, jak já to dělám, jestli se vám to líbí, nebo co byste na tom třeba dejme tomu změnili. Opravdu by mě to zajímalo. Nechci to mít jenom kanál o tom, že já si tady takhle sednu a teď tady budu mluvit jako generál, ale líbilo by se mi právě i s váma to jako probírat. Jo? Fakt musím říct, že já teďka chodím do jedné takové skupiny, to řeknu potom, by všechno, ať jakoby nepřebíhám, ale vidím, jak je každý z úplně jiný profese, tak může nabídnout prostě něco, co já třeba vůbec neovládám jo? a může se o to podělit vlastně s ostatníma lidma. Můžeme se tady jako bavit fakt o obrovský škále věcí, která vás i baví nebo trápí, protože těch lidí, který vlastně sedějí za tím telefonem na to, nebo za tou obrazovkou, je čím dál víc a myslím si, že by jim to mohlo něco přinést. A zároveň, jak říkám, mě tohle to jako velmi naplňuje. A chtěl bych se tomu i dál jako věnovat. Samozřejmě, že holictví je moje gro, to je prostě moje srdcovka, to mám nejradši. To bych jako do každého rozhovoru samozřejmě rád zahrnul, protože by mi to přišlo nefér vůči lidem, který na to koukají se mnou od začátku. Já začal vlastně na tom stříhání, takže toto bude jako nedílná součást. Toto jsem vám chtěl oznámit, abyste vlastně věděli, co se děje. A jak říkám, kdyby kdokoliv z vás měl chuť se podělit o nějakou vaší zku, zkušenost, ať už jste holič, začátečník nebo profík, napište mi jenom, hele, jsem holič, začátečník, profík, nebo dělám něco se dřevem, se železem, nebo jsem číšník, nebo já nevím, cokoliv, to je jedno, napište mi, jestli byste byli ochotní přijet prostě do Prahy, udělat rozhovor a nej no problém, můžeme se nějak dohodnout, já vám samozřejmě pošlu nějaké otázky, o čem si budeme plus minus povídat a Jdeme na to. Myslím si, že hodně lidí by to mohlo obohatit, takže já se na to jako strašně těším. A chtěl jsem pro vás udělat aspoň nějaký takovýhle video, abyste vlastně věděli, co se děje a zároveň vás jakoby pozvat, pozvat i, k sobě, i k sobě do studia. Já si myslím, že z toho můžeme všichni jenom vytěšit, vytěšit, vytěžit a i se na to hodně natěšit. takže, takže tak. Ještě jednou dejte mi vědět, rád si od vás uh, tu zprávu přečtu, nějakým způsobem to proberem a uvidíme se třeba u dalšího videa v rozhovoru tady u mě ze studia. Díky moc, mějte se hezky a zatím ahoj. Sej!